Kobeřicích přivítali jaro v indiánském duchu. Připravili jsme pro děti vítání jara, máme tady indiánskou stezku a s občanským sdružením Čtyřlístek a občanské sdružení Pony Klub Kobeřice pořádáme tuto akci pro děti. Organizátoři si dali opravdu záležet, aby si děti odnesly mnoho krásných zážitků. Jako správní indiáni si děti vyzkoušeli jízdu na koni, prohlédli si týpí a prošli stezkou odvahy. Děti na této indiánské stezce ryžují zlato, střílejí lukem do bizona, učí se plést uzly, potom tam mají šamana, který jim dává různé věci z přírody a procházka přes lano. Takže jsou to soutěže indiánské stezky a ten, kdo vlastně projde tyto všechny úkoly, na každý úkol je oznámkován, tak nakonec se za odměnu může povozit na koních. Akce byla posunuta na tento termín z důvodu špatného počasí v období Velikonoc. Tak vzhledem k tomu, jaké je dnes počasí, tak jsme, myslím, docela úspěšně završili nedělní odpoledne a myslím si, že děti je tady hodně a díky rodičům, že teda byli ochotní v té zimě přijít s těma dětma. Samozřejmě děkujeme podpoře obecního úřadu, bez její podpory by tady v Kobeřici hodně akcí nebylo a znovu obecní úřad Kobeřice je nám, občanským sdružením, hodně nakloněn a pomáhá nám při pořádání těchto akcí. U jednotlivých disciplín se tvořily dlouhé fronty. Děti si chtěly vyzkoušet všechno, od střílení z luku až po plazení podlany. Myslím si, že tady lidí opravdu dost a že i koníci přilákali ty děti, nejenom ty naše soutěže. Za splněné úkoly si děti vysloužily projížďku na připravených koních. Z Kobeřic Markéta Janíková.